Strana 7, cvičení 6, přečtěte si zadání a vyřešte celé cvičení. Přerušte si na to video, až budete mít vyřešeno, tak opět video puste a porovnáme si svá řešení. Máme hotovo? Já si ještě přečtu to zadání. Rozhodněte, která tvrzení jsou pravdivá. Takže křížek pouze tam, co je pravda. První tvrzení nulu nemůžeme dělit. Počkat. Nula děleno dvěma rovná se nula. To udělat můžu. Takže tady je nemůžeme, tak to je nepravdivé. Tohle není pravda. Můžu, takže žádný křížek. Nulou nemůžeme dělit. 2 děleno, no jasný, to nejde. Takže tady křížek bude. Nulou nemůžeme násobit. No, 0 x 2 rovná se 0. Nebo 2 x 0 rovná. Takže tady je nemůžeme, můžeme. Zase tak ten křížek tam nebude. Zkoušku správností Udělení provádíme sčítáním, tak to teda ne. Udělení je zkouška správnosti násobením, zase není pravdivé, pravdivé tohleto tvrzení. Zkoušku správnosti unásobení provádíme dělením. Ano, udělení násobení a unásobení dělením. Takže tady bude křížek. Nula není ani sudé, ani liché číslo, tak to není pravda. Nula patří mezi sudá čísla, takže tady. No to teda těch pravdivých moc nebylo, máte taky jenom dvě. Tak se podíváme, no svítíme zeleně, takže jsme uvažovali správně. No a pokud to máte i vy dobře, tak i tento testík jste zvládli.